Dobrý den, já vás zdravím na naší další autoškolkové hodině. Takhle začal druhý díl nového projektu dopravní výchovy pro nejmenší účastníky. Pořádá ho městská policie Most ve spolupráci s partnery, kterými jsou Mostecký automotoklub SHD, Integrační centrum Kamarád, BESIP, Český červený kříž a Střední škola diplomacie a veřejné správy. Její studenti zde fungovali jako organizátoři i regulovčíci dopravy. Na dětském dopravním hřišti se opět sešlo několik desítek dětí ve věku od 3 do 8 let se svými rodiči. V teoretické části děti poznávali význam dopravních značek a formou veršovaných hádanek jmenovali různé dopravní prostředky. Od nádraží k nádraží cestující převáží po kolejích jako drak, jezdí rychle jenom vlak, vlak. Po absolvování teoretické části následovala praktická. V ní děti jezdili po hřišti elektrickými autíčky za dodržování pravidel silničního provozu. To bylo pro děti velmi atraktivní. Protože se ale jednalo o skutečně malé začínající šoféry, autíčka jezdí pomalu a následují je rodiče s dálkovým ovladačem, kterým lze korigovat směr i rychlost jízdy, případně zastavit. A proč se městská policie Most rozhodla šířit dopravní osvětu mezi nejmladší generací? Tak my jsme se rozhodli, že chceme zvýšit bezpečnost jak na vozovkách, na chodnících, na přechodech pro chodce, takže už od toho útlého věku se snažíme děti tohleto naučit. Jsou to, řekněme, nejdůležitější osoby ve městě, děti, což znamená, že učíme chodit přes přechod, jak se rozhlížet a takové ty základy, jak se chovat na silnici, až jednou budou řídit skutečné osobní vozidlo. Simulované dopravní situace byly skutečně autentické, včetně nutných reakcí na spuštěné semafory a respektování dopravního značení. K tomu je dětské dopravní hřiště uspůsobeno do naprostých detailů. Automotoklub SHD Most, který hřiště provozuje, rád prostor pro autoškolku poskytl, protože i on se dopravní výchově intenzivně věnuje a projekt považuje za logický. Logický důvod je samozřejmě chování na té silnici, vidějí tady ty značky dopravní, vidějí tady semafory, přechody pro chodce, takže je to úplně suprový. Jak už zaznělo, zvláště některé děti si jízdu opravdu užívali a brzy pronikly i do tajů řízení elektrovozítek. Ředitel městské policie tak získal důkaz, že jde o smysluplný projekt. Je to pro ně určitě zajímavé se projet v tomto elektrickém autíčku. Poprvé okusí ten pravý provoz, dopravní značky a vyzkouší si, jaké to je opravdu ve skutečnosti být na silnici a pomůže jim to určitě budoucího života. A to potvrdila i jedna z budoucích řidiček, která ráda zodpověděla na otázku, jak se jí jízda líbí. Mně se líbí moc a chtěla bych sem, a je to taková hezká autoškola a chtěla bych sem tady i prostě jezdit na super motorky. Autoškolka za sebou má dva turnusy a ještě několik jich proběhne. Podle vedení Mostecké městské policie by projekt rozhodně měl pokračovat.